Koktejl. Champagne Ray Josefa Lemba a Alex Mikšovi z vás vítají u poslechu magazínu Koktejl. Já 70krát jsem začínal magazín Koktejl tím, že jsem poskytl přehled, co v něm slyšíte, případně uvidíte. Tentokrát poprvé v tom 74. díle začnu skutečně koktejlem. A to koktejlem, který mě prostě nadchnul. Seznámil jsem se s ním poprvé nedávno na slavnostním večeru poháru českých designérů organizovaném značkou Becherovka Originál. A jeho autorem je Jiří, či chcete-li George Němec. Ten drink je velice, ale velice jednoduchý a je stejně jednoduchý jako dobrý. Připravuje se v míchací sklenici. Je ze stejných dílů Becherovky originál. Dobře známé francouzské aperitivní speciality Lille. Ty poměry je potřeba dodržet. Pak je ten drink nejlahodnější. Zbývá zamíchat. Radši víc než míň. A přes sítko nalít nikoli do koktejlové sklenky, ale do panáka. A to ne do jakého panáka, ale do Becherky 2013. Do sklenky, která zvítězila v loňském ročníku poháru českých designérů. Možná si myslíte, že to teď do sebe kopnu na ex. Nikoliv. Upiji a zjistím, zda se mi to povedlo. Tak já bych řekl, že se ten můj výkon od výkonu dvojnásobného barmana australského svazu George Jemce vlastně vůbec neliší. Tak příště. Koktejl Bianca, tak mě napadá, že by se mohl servírovat při otevření pražského tunelu Blanka. Byl jedním z titulů, který se podával v restaurantu Aureole při vyhlášení absolutního vítěze 4. ročníku poháru českých designérů. Letos se na startu návrhu signatorní sklenky pro Becherovku originál sešly 172 návrhy. Jak se nominovali finalisté, vysvětluje člen poroty Bořek Šípek. My jsme vybrali 5 návrhů a dá se říct, že každý z těch návrhů měl, každý z poroty měl jednoho svého favorita v těch návrzích. A v podstatě ten finální výběr udělalo publikum. Byl to Bořek Šípek, který také vyhlásil nejvyšší místo na bedně. Ve 4. ročníku soutěže Becherovka pohár českých designérů zvítězil s celkovým počtem, a teď tam máte ruku, já to nevidím, 3073 bodů, pan Adam Tureček. Jaké byly hlavní požadavky na návrh, vysvětluje předseda představenstva akciové společnosti Krystal Bohemia, Jaroslav Seifert junior. V zadání té soutěže bylo, že ta sklenka má být vyrobitelná lisovou technologií a zároveň tam byl i určitý limit na velikost a váhu té skleničky. Tyto kritéria vlastně jsme konzultovali s Becherovkou, tak aby to bylo i cenově přijatelné a hlavně, aby to splňovalo i nároky výrobce jako likéru Becherovka. Proč skolisované a nikoli třeba foukané?
Jedním důležitých prvků je logo Becherovky a to se líp vyrábí, nebo ta technologie toho lisování tomu je víc nakloněná. Z jakého druhu skla Becherku vyrobíte? Vyrábíme olovnatý křišťál, jenom olovnatý křišťál, takže vlastně jednu vůbec z nejhodnotnějších sklovin na výrobu. To je dobrá zpráva Jaroslava Seiferta juniora z akciové společnosti Crystal Bohemia. Olovnatý křišťál se vyznačuje lidskému zraku příjemným lomem, dlouhodobě si zachovává svoje vlastnosti a snáší bez následků i stovky cyklů v automatické myčce. Na určitou obojetnost soutěže nepřímo upozornil magistr Milan Hlavéš, PhD, vedoucí oddělení skla, keramiky a porcelánu Umělecko-průmyslového muzea v Praze, a to v souvislosti s užitnou hodnotou becherky. Panák nebo likérka, nebo jak chcete, tak může být prostě krásný kus skoro sochy, která se zároveň dá užívat. Ono to je trošku, co se týká té soutěže, zvláštní kategorie, protože to jsou předměty, které jsou určené víceméně pro reklamní účely. To nejsou skleničky, které by se ve velkém používaly na barech, na což jsou samozřejmě kladeny úplně jiné nároky. Pane magistře, mohl byste tyto jiné nároky specifikovat? Za prvé musí být funkční. Musí být funkční jednak kvůli tomu, že s ní musí dobře manipulovat ta obsluha. Mm-hmm. A zároveň musí být příjemná do ruky a napití tomu zákazníkovi. Mm-hmm. Takže to je poměrně široká kategorie, ale když to vezmeme vyloženě z toho barmanského pohledu, tak hodně, hodně zúžené. Mm-hmm. Takže musí to být zároveň levně vyrobitelné. Dodal magistr Milan Hlaveš z Umělecko-průmyslového muzea v Praze. Teď z úplně jiného soudku. Pozornost zákazníků londýnského obchodního domu Harrods přitahuje momentálně The Dalmore Patterson Collection, sbírka celkem 12 lahví, jejíž cena je stanovena v přepočtu na 32 688 225 korun českých. Podotýkám, že to není cena aukční, ani charitativní, je to cena prodejní. Kolekce je dílem Richarda Pattersona, šéfa The Dalmore Distillery, který 31. ledna letošního roku slaví 65. Tak trochu ho podezřívám, že sbírku vytvořil proto, aby se stal v průmyslu whisky definitivně nezapomenutelný. Součást dodávky tvoří 200-stránková ručně psaná kniha vázaná v teletině. Richard Patterson v ní popisuje, jak vytvářel jednotlivé whisky. Strávil nad ní zhruba 1000 hodin. Takže happy birthday to you, dear Richard. A nechtěj po mně, abych to zaspíval. A nyní nahlédněme do tentokrát dosti obsáhlého barového kalendáře. 31. ledna 1741 státní rada francouzského krále definovala ve svém dekretu cider brandy, jablečnou pálenku, jež se od počátku 19. století začala nazývat kalvádosem. Téhož dne roku 1893 patentový úřad Spojených států zaregistroval ochrannou známku Coca-Cola. 2. února 1826 zemřel v Paříži v ulici Richelieu právník a soudce, autor knížky Fyziologie chuti, Anselm Bria Savare. Složil alkoholickým nápojům krátkou, ale výmluvnou poklonu. Cituji. Předložte unavenému člověku nejvýživnější potravu, pozří ji stěží a pocítí zprvu jen málo posily. Dejte mu sklenici vína nebo likéru, okamžitě se bude cítit i posilněným a osvěženým. 3. února 1891 byl vydán soupis 779 amerických lihovarů, které k 1. lednu toho roku destilovaly obilné pálenky. 4. února 1862 koupil Don Facundo Bacardi Maso za 3500 peset lihovar s cínovou střechou v ulici Calle Matadero v Santiago de Cuba. Téhož dne roku 1920 časopis Hostimil napsal: kavárna Louvre na národní třídě bude v nejbližších dnech zrušena. Místnosti najalo od majetníka domu, spolku cestujících záchrana, krejčovské družstvo, jež v nich zřídí po vzoru pařížském konfekční salony a dílny.
Téhož dne roku 1924 v Kodani zemřel ve věku 86 let Peter W. Hering, autor receptury třešňového likéru cherry brandy, známého později jako cherry Hering. A to je konec 74. relace magazínu Cocktail. Naslyšenou příště a nějak to beze mne, do té doby vydržte. Thank you.